Vítejte u další epizody na hru Darkest Dungeon. Dneska se vydáme opět do nejtemnější kopky, do poslední úrovně základní hry s těmito odvážnými hrdiny. Dáme jim jména. Ať... Bolest, ano. Megan Fox už má jméno, má tyhle ty... jak tomu říká? No, věci u sebe. Alert, dobrý jméno, to si budu pamatovat. Máme tady novou tuhle věc, to jsem dohrál za kamerou, jak máme pořádné věci. Versus krvácení. To bych měl ale nějak... Jo, krvácení v pohodě, to je dobrý. A jediný tady nemá ty svoje zácní věci, co mají oni, že jo, ty z toho DLCčka. Má tady vočičku a kotlík. Na vaření. Jasně, jasně, ty máš co? Pokud ty zdraví nad 60%. Ochrana. Mají ochrany. Ještě si možná změním tohle. Co tady máme? Uchvátit. Polibeč zmije. A zpět dopředu. Ty máš... To je jasné, to je v pohodě. Ty máš tohle. Ty máš co? Ještě bych jim mohl koupit tyhle věci, než tam půjdem. Horský vůdce, to je ono. Jo. Všechno jim koupím, co tam s tím budu šetřit. Tam ještě jde. Na poslední výpravu, doufejme. Tak, výborně. Ještě jim to změním. Tohle to dáme tohle. Já nevím, jestli tam budeme spát, já to ještě neviděl. Nehrál jsem to, takže to bylo pro mě překvapení. Jasně, nemůžeme. Jdou prostě zemře. Takhle můžu. O, uvidíme. Nejtemnější kopka. Srdíčko. Yeah. Jdem to ukončit, tu základní hru. Doufám už, konečně. Možná, když si tady... To všechno, co mi řeknete, jenom tečky tři. Nebo je tam něco jako epilog, nebo... Nebude. Zabij srdce temnoty. Co mám dělat? Jako vyber. Co to je? Vesmíru, nebo... Protože můžu si dát... Já můžu nic dělat. Tak jdeme. Dobrý den, srdce temnoty. Co to je? Předek. In all my terrible researches, what I sought was a glimpse behind the veil, a crumb of cosmic truth. I found it here, and in that moment of brain-blasting realization, I ceased to be a man, and became a herald, an avatar of the crawling chaos. Cože? To jsem měli. Pan Předek se zbláznil, on je teda mrtvý, ale zbláznil se. Může se zbláznit duch. Tak tady půjdu po cestičce, jo? What the fuck? Zase Předek. Ježiš. Feeds on life. In your petty pursuit of family redemption, you consume those who rally to your cause, and in so doing, you strengthen the thing, accelerating the end. This is as it should be. It is why you are here. Děkuji ti, že jsi mi to vysvětlil. Ozřejmil. Měl lopatu jako majznu, abych mohl se vyhnout těmhle řečem, ale nemám lopatu. Mám lopatu, ale nemůžu ji použít. Další, pojď Předek, ještě jeden, tady bude určitě. Minimálně jeden tady bude. Pojď, nebudeš? A je tady Předek. I Zadek. We are chained here forever, you and I, at the end of the world. Free yourself, rouse the thing, and embrace the inevitable cosmic hideousness.
that lives within us all. Co to plácá? Asi jenom, já to budu probudit. Já to všechno, probudím všechno tady. Ve srdíčko tady je. Vejdu do srdíčka, jasně, pohodička. No, předek. Tak no, je prý to. Vy jste čtyří. Imunita, ne imunní, poslanec. A to je konec. Můžu bojovat proti poslancům. Co můžu dělat? To mi nepomůže. Děláte facáka. Krvácení můžou mít. Evidentně můžou. A co sněh? Můžete mít sněh? Taky můžou. Proč mě hra vůbec? Nějaký čas vše vyléčí. Jasně, oni se léčí. Dobře, chápu. Sjednocení. Dobře, unik. Tak nevím, co to bylo, ale nechci to vědět. Jestli... Ne. Jediný sjednocení bylo Mass Effectra, Mass Effectu. Dead Spaceu a to nebylo hezký. To nebylo moc hezké, sjednocení. Jsme stejní. Tak, to klidně udělej. Ty máš hezčí bříško. Co to má znamenat? Předku, jsi zmutoval? Jsi blázen? Dáme pryč. Co jdu mi dobrý, no? Bylo fajné. A oni se budou duplikovat, ne? Tohle to je jako... Proč máš to? Tu máš ochranu 80. O, ty jsi imunní, krovat mě zabiju ty předtím, vej. To by mohlo dojít. Jo, to budeš jaké furt... Jasně, jasně. Chápu. To chápu. Takže já musím zabít ty obrazy, abych zabil předka. Sjednocení, jasně, to už bylo. Jo, to je hezké, to je moc hezké. Tak ten umřel, ten umře taky. Takže já musím zabít tohle. Asi, nebo já nevím, jak to funguje. Tak ten umřel, teď můžu... Nemůžu vlastně. Teď umře tenhle, jenomže... Vlastně no, musím umřít, až teď tam můžu ubírat jemu, předpokládám. Vlastně. Jasně, bude hrát. Jo, pohoda, pohoda. Už se do toho dostáváme. Tam je krvácení. Jaj, to bude dlouhý boj od lásy. Jasně, vyleče. Pardon. Pojď, nemůžeš, můžu tě posunout aspoň? Můžu. Se směješ ty, šmejde. Ukážu smí, počkej. Hej, chvilku počkej. Tam si tam si sjednocuj klidně. To je docela těžký, ne? Jako... Dej si voraz. Všimou mi krvácení, to je výborný. Tak počkej, ne, ty nemáš krvácení, jo? Tak zabij, prosím tě. Tohle? Dobře. Pět, ale je mrtvý, to je v pořádku. Jo, ale teďka byla chybička, protože to nemůžu zabít. No, tak se vyléč. Jo, on se vyléčí, jasně. Vodička, dík, dík. Čekaj tebe, odléčím. A... Umřeš, ti říkám, že umřeš, tak. Jsme stejní. Nejsme stejní, jak když ho nemáme. Abyste měl takovou držku hnusnou. Jsme stejní, jasně, takže ty chceš prostě vystresovat, že? Děkuji ti, děkuji, to bylo velmi milé. No, on je vyléčí teďka, předpokládám.
To bude duplikát. Co budeš dělat? Budeš duplikovat nebo budeš léčit? Jo. To já si musím zbytečně zabíjet. Takhle by si... Protože proč má tenhle mutant nějaký? Je to už je... Jasně, jasně, už to chápu. On bude mít horší obrazy. Čekaj, počkej, čekaj. V čem je rozdíl tohohle, že mám víc, víc života? To je ještě lepší. No. To asi není náš předek, nějaký mutant toto. Mě by oba mrtvý, ne? Ne, tohle neumře, jo? Zase duplikuješ. Už máš ještě horší obraz, jasně, rozumím ti. Já můžu něco dělat. Já můžu nic dělat, já můžu léčit maximálně. Ne, ne. Čekaj, můžu dělat tohle. Umře i tenhle, umře taky. Co mu stalo? Umírá. Já jsem ubral tím, že furt se duplikuje, nebo... Proč já si umřel? Jo, takže mu neubírám ani takhle. Dobře, takže musí ubírat si sám nějakým způsobem. Kdo ví jakým. Nebo léčit úplně vylečený vojáky. Kóra. Aha, už je to nedokonalá. Jsou hnusný, jasně, rozumím. To ten obírá s tímhle. To je nádhera. To je parta tohle, to je parta hits. Nic je ne. No, nevím, ještě uvidíme, co vám to ukáže pan předek. Mám tam tyhle ty věci, kdyby náhodou se to nepovedlo. A jo, už má flétnu, hele, poslední vůli, tak je v cajku, hele, nebojí se, už má poslední život. Tak pojď, ještě mi tam dají nějaký frajery, pojď. Nemám co dělat pořádně, jsi umřel, no, máš nula, co teď? Jasně, jasně, tomu chápu, tomu rozumím. Už má životy, jo, už ji můžu ubírat, ale nevím, co je tohleto, ale tak. Co mu děláš? Jo, dopředu dáš, dík. Jsem úplně nechtěl, ale... Co můžu dělat? Unik, jo, to se netrefím prostě do toho, dobře, rozumím. Takže musím do předka jenom. Mají velký únik, jo. Ochromení všechno mají na maximum. Ničení všeho, jo. To fuck man. Se proved. A pohled něco dobrýho. No, tak to není moc dobrý. Masochismus není moc fajn. Už máš bonusy, jo. No to, že má opět velký bonus, tak jako nic moc. Potřebuji, aby to... To vynecháš, vej. Ne, nevynecháš. Se divím teda, že nevynechala tak, když má masochismus. Megan, pojď, musíš to dát. Představ si, že to je Michael Bay. Řekla si o něm, že se chová jako Hitler, tak... Musíš mu to vyto... Vyčinit. Co jsem tu... Namáš národ. Že to můžu léčit, nebo co mám dělat? Mám se budu léčit, protože... Těmhle tam uberu leda prd. Oni uniknou. Oni jsou jako daně. Vždycky ti, nebo jako volby. Vždycky ti uniknou. 13, má půlku. Doufám, že se nebude léčit teda, jako to se mi moc nelíbilo už. Ale puf, vylečí se. Převámám, označí se, tak pohodička, označí se, to máme rádi. Je to masochistka, no tak se nedivím, že chce být označená. Aby ji pořádně ubrali.
krev ze svého těla. Předělání všech. Co se, že nějaký... Jo, to, Michael Bay, no, Transformer, že jo. Předělává, transformuje. Už umří tu už. Že nemůže jen jedna ta věc, jako když ho zabiju. Vrát Megan Fox, co dostává čočku. Jako můžu dát tohle, no. Ty nechceš, jo. Asi myslím, že chceš. 30. Tu. Tam. Vylečí žní. Nevylečí, protože nechce, jasně. Nechce, dobře. Rozumím tomu. Co mám dělat takto? To vylečí ho, no, jeden život, no. Stejně bys tím moc nevylečil teda jedním životem. Předělání všech, jasně. Transformuje. Krvácení. Mám poslední, tak dáme tobě. 11, 0, 0 života, co teď? Ale je z něho srdíčko. Plodící srdce. To by dělal srdce mezi mnou. Se vyléčil? Proč se vyléčil? No, 7, to není moc to dobré. Má dva tahy. Jsem to nadšený, že má dva tahy, srdíčko nějaký. No, mám jednu akci. Jednu. Rozptýlení. Sněď. Dík. A to máme ještě, to je dobrý. 25. To se má sněď. To se mu vrátila, jo? To je dobrý. Boomerangová sněď. 2. To je lečí dobře teďka. Jo, to nechceš. Promiň, já jsem si nevědomil, že nemáš rabí ty kutiny. Já jsem vlastně spát. Já, má to cenu dávat pryč, jistě, které jako... Asi když se léče, tak jo, když utoče, tak asi moc ne. Ten má krvácení chudá, to má všechno tenhle. 39, to byl dobrý útok. Co uděláš teď, srdíčka? Se rozstýlení, jasně. Ještě musíme nechat zabít teďka, předpokládám. A je to zase, no, je to tady zase. To jsme si všimli. Ale ty... Ty si můžeš dát tuto, protože budeš léčit. Výborně. Za nula, nejlepší léčení. To jsem mohl chtít. To jsem se léčil útočem. To jsou mi věci. Krvácní dáš? Nedáš. 8 za 2 kolo. Je to na tobě. Když všichni ti věříme. Věřili jsme ti správně. Další, jo. Se se mnou ty. Alpha and Omega. Alpha and Omega. Co budeš dělat ty zase, prosím tě? Probudnutí. 11 za 2 kolo. Zbláznili, ne? Už. Co je? Já jsem mohl vybrat, jo? What the fuck? What? Ty mě jako zabije takhle týpka jen tak, jo? To je trošku... Overpower, ne? Co jako mám dělat proti němu? Co když mi někdo dá... Přivolávám te hněvé. Aha, to nepomohlo.
Fakt, co to za příšera tohle? On to dělá ještě tohle. Sorry. Tak on... Je stranu ze mě, ne? To je za hru. Se hezký, ale jako... On zabije, že jo? No jasně, víš, že jo. Na mě mít lobby, no, tak se tě nedělím ani. Na mě taky. Bez naděje, jasně, pohodička. A co na to mám dělat s tímhle, když mám jeden útok? Oj, oj. To jo, my ho dáme. Možná. Rozpuštění, proč mě nezabije, jo? The fuck, man? My to dáme? No, ty jo, mě zabije. Oh, my jsme ho zabili! Jsme se nám umřeli dva. Ale my jsme to zvládli. My jsme zabili poslední bossa na poprvý. Victory. A hollow and ridiculous notion. We are born of this thing, made from it, and we will be returned to it in time. The great family of man. A profusion of errant flesh, multiplying, swarming, living, dying, until the stars align in their inexorable formation, and what sleeps is roused once more. To hatch from this fragile shell of earth and rock and bring our inescapable end. So seek solace in a manner befitting your lineage. And take up your nugatory vigil. Haunted forever by that sickening prose echoing through the infinite blackness of space and time. Ruin has come to our family. That's good. Co teď? Budu pokračovat dál, ne? Ještě. Dios mio! Teďka se podívám na, jak to zvládnu trachta ještě, protože to chci taky vidět. V tom schonu, cože? Protože jako to, že mi zabiju jednoho vlastního bojovníka, je super, to se těším, až to uvidím. Pracovní síla. Tak to nevím, jestli použiju. Každopádně to není všechno, že jo? Tady máme ještě futu DLC. Teda myslím jako... Ty nebe nějaký. Tyhle ty... Tady to už, je už jenom získávání těch zvláštních... itemů pro ty jednotlivý kasty, charaktery. Každopádně nám zemřeli, bohužel, dva. Hrdině při srdce temnoty, no. Takže už jsem si měl vybrat, kdo umře, bohužel. Jsem vybíral ty, co byly na tom nejhůř. Zjistit cestu k bossovi. Jo, tady vlastně jsou ještě tyhle. Se tam může věc oblohy, takže to bych chtěl taky zkusit najít. Základní hru máme teda dohranou, tohle to nevím, jestli chcete vidět, asi ne, to si tady dohraju sám, možná ten furt dokola zabije toho debila s tím štítem. Stačí si počkat, nejít na něho hned. A tady to ještě bych chtěl zkusit dohrát. Ale to bude pro dnešek všechno, já vám děkuju za sledování této epizody, jestli se vám to líbilo, dejte like,
budoucnu chystám možná, že koupím Achtu Cthulhu. Jsme si tam přidali nějakou Cthulhu hru, protože Warcraft je super. A já se na vás těším příště, takže čau.